Drop it. Ahoj, ahoj, jmenuji Větřík a vítám u dalšího dílu bordelu. Dneska, jak jsem minule slíbil, jdeme zabít Kroma a jdem si pro další klíč k valutu, nebo část klíče. Já jsem přeběh ten kousek nudnej, jsem do mapy, kde Kroma máme. A ten, díváme se. Jo. Hop, hop. Tady vzadu. Takže teďka jdeme pro autíčko. Když si zabijeme ty šílence. On toho vydrží. Vydrží si tak nějak vynechám. Zaprát toho vydrží, já tebe hlavu. Pošukuje jen. Tak jo, brokovnice na brokovnici. You are winner. Ne, tam nebudou ptáci. Dobijeme. Jo, jsme se dostupný. To ještě nám zbývá teda odníst questy do New Haven. To uděláme v dalším díle. A mám pocit, že někde okolo New Havenu bude ten drak. Takže máme za úkol zabít. Takže jo. Ven. A kasi jsem jistý, jestli jedu. Pojedem vrchem. Bude jistější. A brouky hlásíme Bobika, toho vynecháme. Aha, já nejedu. Říká, proč to nejede. Jo, to je měsíc. Já jdu asi špatně, ano. Možná. No, to se objíždím. Uhni. Ne, to bude tam do lokace další. Jo. Boom. Rus Common East. A šup. Hezky doba. Jo, jsme tady. Tady jsme ještě nebyli, jo, ať musíme... Zatím to prolítneme, nějaký větší prozkoumávání na to dlabu. A je už špatně. Protože ono... pak tady budou další questy, bude jich tady víc. Ups. Já nechtěl. Takový se tam vleze. Já musím tady do tohohle, do díry. Jú, ten je pěkný. Jednodušší než ho ustřílet k smrti, jako tak jsem to ještě do zítřka, ale... to bude ze spoda. Upsem dolů. Panzáj! Asi jsem si rozbil světlo. Jo, by to tamhle.
Zase vystupovat. A musím si ho otevřít. Hop. Nějaký ticho, já už to tady bude. Brouci. Aha, že se pamatuju. Prd. Ty vole, kope jak mula tohleto. Pojď, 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 jeden. Tady ten bude horší. Jo. Jo, level. Ručku. Neblbej. Anzaj. Jo. Tak teď si nastoupíme, nastoupíme, teď si dáme. Tak dáme si to, do čeho to dáme. Asi do štítu. Zdraví. Poškození. Hm. By taky nemusel být špatný. Mám maxovat ho. Hop. Hop. Tady mě můžeme tady čeká tohle. Takže když takhle na šestí nedostřelí. Vidíte. Takže takhle taky neustřílím z dálky. je to ta srabárna, jo, ale... Oni mě hnedka zabili. Tak to je jeden. Jak mi jedu sem, tak... Už to letí, jo, vidíte? Zřízený. Prás. Já jsem... Aha. A tak jim ustřílím srabátky. Tak. A jdem to dál, tady jinak nebudu... Přílišně... Jo, jsou hřebíky udělaný. Aha, zapomněl, že na to ten další jsem zapomněl ještě. To je právě ono, co jsem nechtěl, no, to je ono, tohleto. Já zase nemám nic. Druhá šance. Běhej, ty špekoune! No, dáme si jeden. Musím někam schovat, dobít se a začnu vraždit. To je právě ten důvod, proč jsem nechtěl tam jet, a jsem je zapomněl. Ještě blbá hlava, trpí celý větřík. Já si vás najdu vyšší mejdi. A! To je ten kulomet, musím se nějak dostat na to. Tak, máme nějakou sniperku. Co lidi? Máme... To je slabý levely, ještě něco bylo. No to je co nejlepší. Tak ničemu. Kdyby ho zabil. Ne, nezabil. To tam je další.
dobrý, no. Šlo. Přituhuje maličko. No, já vidím, proč sebou tahám. Aha, náboje. Pojď. Mám tě. Ten kůl mě tam fakt začíná pěkně. To je mě vždycky zajímá, jak mě dokáže trefit přes takovou plochu. No, tyhle žádný zdraví. Nic, já ho vezmu stečí, buď chcípnu nebo nechcípnu. Jedna věc. Hoho. Aha, už nic nemám. 100 životů, dobíjej. Jo, ještě zkusím tu pistolku, co jsem sebral, třeba bude lepší než to, co mám. Ona asi bude lepší, ona bude mi vyšší level. 22, no, ale má elementálku. Vidíte ho, jo. To bych ho chtěl trefit do palice. Sednoucí místo něj, jak se točí za náma. Když jim pošuka. To by bylo. Jo. Zásah. Tak jo, pojďte. On asi už není nikdo. No dobrý. Ono potom do, až se to restne, tak se to bude hodit. Tak je povraždím. Jdeme do dalšího. Tak a tady by měl být ten grom. A tam je nahoře, jak vidíte, by měl být úplně. Tam je další část skvíčejovalu tu. To dneska zvládnem. V tomto díle to tam vezmu rovnou. Tam akorát prodám. Abych měl místo na loot. Na poklady. Hop. Tam je pevně taková slepá ulička. Dofunem se. SMG. Tak, šup. Tak je plno. Pryč. Hele. A jo. To si nechám, tady vypadá docela zajímavě. Tak k ničemu už. 19. Nějak neoslonila. Si ještě nechám. Explozivní přichytávající 22.58. Dobrý. To jdeme. Kde zábava. Hele. Dárek.
To je dobrá pistolka. Uhodal jsem ho teďka doslova. Oho. Ale. Musíme tohle, co bude umět, schválně. Na na na. Hele, vybíjecí, já jsem říkal, že jsem slyšel takové štíty. Ještě, že tady někde je jeden. Nechtěl bych, to vypazil. Chudák. Jau. Prás. Ale pěkný značek. Lepka z granátu. No granát z lepky. Ještě zkoušíme tohle. To bych se možná zkoušel. No nevadí, on ho to... Druhá šance. To ještě, že to je druhá šance, aby byl pořád mrtvej. Nějaký granáty. Odkuď. Kde jsme měli? Uláme vzadu. No nevadí. Tak. Myslím, že se toho nebavil. Šmejt jeden. To je nějaký zdravý, jo? Ha? Plnice? No. Taky nevypadá marně. Místo tohohle šuntu. Já jsem špekou nevy... Jo, vyskočím tam. Zásobník teda nic moc. Tak vylezte. Krá přesnout na prd. Za kilo jim dávám. Tak. Sosáme se pěkně. To měla jít do mávky, ne? Oh yeah. To je blbý. Je jich tady víc, ty vole, to je špatný. Tohle musím ustřílet, než je ten velký. Až ten bašníci mě podá. To bych chtěl popálit. No pojď. Jo. Jau. Oni budou dole asi, blbičci. Mě tak netrápí, že jsou dole. Pokud tam nemusím. To odkud mě bere, tyhle. Jo, to je zhora. To je blbec, kam to hází? A
jasně, sniperku, ale blízká. To se jako nejpůjde míří ze sniperku, jo. Z jednoho metru, to byste věděli. A na vás hlavu. Co já s váma? Když se tady to padne z toho velkýho, tudíž jdu. No, když jsme u toho, banzaj. A Fero, pojď. Pojď, chcípni. Končím. No, to bylo. Ale bylo to mě 3000 expo. 25. Všichni ráz. Pat na tuto dva vystřelil projektil. Kolik má? To je taky špatně mezi náma. Kráť nemá nic jinýho. Na to. Neoslnilo teda. Jo, nabít. Aha, mě došli náboje, ty do toho skoro. Hoops. A už se k tomu blížíme ke konci, ke Kromovi. Uloženo. Ty vole, to... A, jsme tady. Jo, má tu pistolku vlastně, koutíka, je dobrý ten koutík. On nebude o tom ostřelovat, mám pocit. Také bych nechtěl skončit. No tam jenom, že ten... Krom střílu na jedem. Na moment dojdou náboje. Nabíjej, ty blbečku. Já ti dám kill. Ty vole, za to jsou náboje. No, takže reset. Ach jo. Tak to teda bylo vám, tohle to. Kde jsem? Takže... To bylo neúčinný zbraně. Ty jak mě může trefit, ty ve? Tady to se tam hraje víc lidé, protože on se vždycky zaměří na jednoho, vás nechá bejt. No, tady vole. To proběhnu, pozabijím to potom. Ale blinka. Dej pokoj. Tak mě zap. Tak, jo. Aha, no. Tak mě dodělej, pojď, vydělej mě. No to by pak tam ten malý. A jdeme na tohohle. Tak vylez. Banditu si dorazím. Tak. To by bylo. Krom to má na sebou. Byl on, jo. Kromová zbraň. Tak jo. Tak jo. Hop.
dobrá, kousek. Pořád tě sleduju, dík. Tak, pozbíráme. To je pěkný výhled. A jenom hop dolů, on to nejde. Za robotkem mít, no nic. No, teď se můžu prostřílet zpátky dolů, když jsem to tak krásně proběh. Ne, tady to je fajn, fajn úkol pro dva lidi. Jeden vraždí a druhý běží nahoru a zabije ho a pak se to čistí, že jo, zpětně. Bůh, ten druhý je dobrý, to stihne udělat všecko. Nejlepší smrt. Musím schválně trefit, jo. No, zastřílí po třech. A ten kritický pěkně, pěkně vybíjí. Jo, tady to zbraně dobrá pro lilit. A když má. Prás. Tady pojď sem. Nějaká bouchačka. Penízky. No a dalším díle se půjdeme podívat, až mu tak přemýšlím. A nebylo takový ticho. Usmažený zaživa. Lelelele. Nechtěl bych mozek ven. Prásk. Nejbata. Jo, tamhle je belínka, miluju belínku. Pojď. Ty jo, jaký humus tam padnul, no fuj. Je se nestyděj. Náboje. Ho už jsem zabil. Aha. Kaj jdem, hop, hop, hop. No, v dalším díle pojďme toho draka. To by mělo být. To by mělo být, jak on se sakra jmenuje. Tady. Jmenuje se Mothrak. No, by to mělo být Pennydown, jo? Zapal tři pochodně, které jsem nastražil a až se objeví. Taky sejmy. Taky teda sejmem. Já mezi tím dojdu odevzdat ty questíky do New Heaven. Ještě, aby to byl nějaký XP, měl jsem 27, bylo to zábavnější. Máme nahoře, no, tam jsem to vynechal. No bože. Proběhneme to spodem. Makej, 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 makej špiku, aspoň trošku zhubneš. Pech, funí, ne? Ani se tam dá dostat, se vám přiznám. Co jsem ještě neskoumal. Jo, tady někdo zkoušel bungee jumping. Já to by dopadlo. Hej, už mi tam nahoru, když jsem tady. Mě to nějak nedá. Jdem se podívat. Tak. Ok, náboje. Určitě tady nebude. Ne, nikdo. Nejde, tady to jde, penízky. Hop. Tak, když pěkoune. Tady nikdo. A tam určitě budou. A protože tam bude nějaká bylinka s nábojema, nebo s nábojema, s kouzelná bylinka, že tam bude. Pojď, smažej, ne? Bude, tady jsem sadista.
No takhle bych umřít nechtěl teda. Kuk. Nikdy doma. Skvotaři se odstěhovali. Lezu, požadu, až tam lezu. Jo. Co? Jak se trefil poslední nábojem? Lalalala. Zase hlava ven. Když jsem tady byl na obtížnost číslo 2, jinou postačku, tak jich tady teda bylo víc. Takový skokanský můstek asi. Jo, je tady bedínka, já jsem to myslel, že tam něco bude. Bedínko, bedínko, co pak v sobě schováváš pro větříčka? Uka! Vypadá zajímavě, jo! Jo, sice to sniperky, ale lepší než drátem do oka. A teď bungee jumping! Dějte. No, přežil jsem to. Štít mě zachránil. Pak jsme dostali pěknýho. 25. A nejpadá to špatně. Ukažte. My zkoušíme. Aha. To není taková ta... automat, no trošičku pomalej střílí. Jo. Ale může být docela dobrá. Hele, to zkusíme. Uložíme. A se tady odsud rozloučím. Uvidíme se v dalším díle. Já mi zatím zaběhnu odezat kvestíky a v dalším díle se pustíme na toho dráčka mráčka. Už máme pořádnou sniperku, tak mu naložíme sniperkou pořádně. Mějte se pěkně a nezapomeňte navštívit náš Facebook, náš Twitter, naše nové super stránky a popřípadě se za náma přijďte podívat na servergameteam.cz. Ahoj!